No a hlavní předzápas je za námi a čeká nás poslední zápas dnešního večera, kterým se utká Lajos Papp proti Jakubovi Kučovi. Lajoše Pappa si můžeme pamatovat z jeho posledního titulového zápasu RFA proti Tomáši Možnému. Košiciach, přesně tak. Tam velmi nárok nemal. Ne. Tam ho slovenský Giant zničil. Pojďme si představit o malou chvíli obidvoch borcov a ještě předtím přijde samozřejmě oficiální vyhlášení, ale ještě mi nedá sa nevrátiť k tomu predošlému zápasu, pretože pohľad, akým Gábor Borároš opúšťal klietku, bol smutný. No, rozhodně, tak je to to, co dlouhodobě víme, že Gábor nechodí připraven do těch zápasů a opravdu spolíhá jenom na to, že začne agresivně a nějakým způsobem to vyjde. Pojďme si teraz vypočuť oficiálne predstavenie hlavného zápasu večera. Dámy a pánové, máme tu poslední zápas dnešního večera. I po tomto nervy drásajícím zápasu, který teďkon proběhl, máme teďkon hřeb večera. Pojďme si přivítat naše zápasníky a vychutnat si jejich nástupovky. Jakub Kuča pojde do klietky jako první. 26 rokov, 188 cm, navážil 91,9 kg. 3 zápasy v MMA. Lukáš Bárta, Peter Monster Kníže, jeho trenéři. Monster Gym, Česká republika, Jakub Kuča. No, jak jsme se bavili, že právě Lajosovi Pappovi se jeho poslední titulový zápas moc nevyvedl, tak myslím si, že Jakub Kuča je právě soupeřem, na kterým si chce Lajos Papp trošku spravit chuť. A jsem hodně zvědavý, jak Jakub Kuča se s touhle vlastně svojí rolí v hlavním zápase večera jako popere. Byť je to hlavní zápas večera, tak se pereme na 3x5 minut, čili klasický profesionální MMA. No a Jakubovi Kučovi se samozřejmě zatím víceméně je to jeho premiéra v profesionálním MMA, čili těžko říct, co od něj čekat. Co je u něj zajímavý, tak je to 26-letý týpek, čili ještě o rok mladší než já, to bys asi moc neřekl, Stano, takhle na první pohled. Ano. Nastupuje s ním Monster Kníže, takže taková legenda česká, který se teďka vrací zase po jeho neúspěšném zápase v Praze. Zajímavostí je, že jsme v zápase do 93 kg a právě Jakub navážil 91,9, čili výrazně podvážil. Což by se mu právě proti Pappovi nemuselo úplně vyplatit. Kníže právě okolo nás prešiel. No a teraz už domácí borec, Lajos, the legend Papp, 27 rokov, 187 cm, 93,3 kg, skore 4-1. Peter Farkáš, Iliáš Kondrič, Adam Horvát ako tréneri, Wolf Fight Club Komárno, to je borec. Se slavnou nástupovkou I Can't Stop the Rain, na kterou nastupoval například i Luke Rockhold ve svých titulových zápasech v UFC. Co očekáváš od hlavného zápasu večera? Očekávám víceméně, že by to Lajos Papp měl dneska zvládnout. Měl by to podle mě víceméně zvládnout rozdílem třídy, ať už z pohledu toho těch kilogramů, protože Lajos Papp evidentně schazoval oproti jeho soupeři, tak zároveň Lajos Papp má za sebou mnohem náročnější zápasy, těžší zápasy.
A byť jsou oba dva podobně staří, tak si myslím, že právě Laočpa bude tím zkušenějším borcem a tím borcem, který bude diktovat to tempo. Zem by mala být jeho. Promiň, ještě jednou. Zem by mala být jeho, jak se pohodě na zem. Jednoznačně. Ale jak jsem říkal, zase na druhou stranu Jakub Kuča nastupuje do svého prvního profi fightu a těžko říct, co od něj čekat tenhle ten moment. Třeba se vytasí ze zajímavou a dobrou zemí a nakonec bude všechno jinak. Je to tak? To je konec konců i kouzlo hlavních zápasů večera. Bude chtít v tomhle zápase vyzkoušet něco z postoje, nebo jestli půjde rovnou po zemi, protože v jeho posledním zápase s Tomášem Možným bylo víceméně jasný, že půjde chodit na tu zem, ale přece jen v tomhle zápase by měl mít možnost si vyzkoušet i víc věcí v postoji, mohl by vyzkoušet trošku komplexnější MMA, tak uvidíme, jestli toho využije, anebo jestli půjde rovnou po zemi. Lajoše už máme v kleci. Lajoše v kletke. Pojďme se připravit a vychutnat si hlavní zápas dnešního večera. 3x5 minut. Light weight do 93 kg. Tu jsou statistiky, které jsme už vzpomínali. 27-26 vek, 187-188, takže podobná výška. Rovnako tak. A hoci pap a trošku prevážil, je ťažší. Skúsenosti na jeho strane. Hlavný zápas večera sa začne o malou chvíľu. Poďme si vypočuť oficiálne vyhlásenie. Dámy a pánové, máme tu poslední zápas tohoto gala večera. Devátý a poslední zápas. Sponzorem tohoto zápasu je Monacobet. Zápas dle pravidel MMA ve váze lightweight do 93 kg. 3 kola po 5 minutách. V modrém rohu. 26 let, 188 cm na váze 91,9 kg. 3 zápasy v MMA. Pod trenéry Lukášem Bártou a Petrem Monstrem Knížem. Za Monster Gym Jakub Kuča! A v červeném rohu 27 let, 187 cm na váze 93,3 kg. Skóre 4-1. Pod trenéry Petrem Farkašem, Iljou Škondričem a Adamem Horvátem. Za Ball Fight Club Komárno Lajos, the legend, top! Rozhodčím tohoto zápasu je Tomáš Kohout. Páni, já vás poprosím o čistý súboj podle pravidel. Podajte si ruky a poprosím vás naspäť do rohu. Tak pojďme na začátek zápasu. Prvé kolo. Pap versus Kuča. Tak Kuča zabral střed klece, Pap zase v ústupu. Oba na ortodoxním gardu. Na první pohled Kuča lehčím soupeřem, tak jak už váha asi napovídala. Zájemný přední hák, v kterém byl Kuča přesnější, ale Lajos Pap to dokázal využít tu zem, kterou si avizoval ty, Stano. Došel si pro lehký, krásný takedown. Teďka se snaží zaháčkovat soupeřovi nohy a místo toho vzal i mount, což je určitě výhodnější pozice.
Kuča to tady v úvodu zápasu nebude mít vůbec jednoduchý. Na druhou stranu je Kuča upletivá, mohl by využít to pletivo k tomu, aby se od něj odrazil a přetočil. A přesně tady ta váhová výhoda Papa bude určitě znát. Teďka tam prošel pěkný loket. A Lajos teraz nakládá svojmu superovi tvrdé lakte. Snaží se jít po ukončení. No, tady Kuča nevidí no, kvalitní obranu. Toto nevidím na dlouhou budoucnost, hoci a pěkně to teraz Kuča ustál. Tak beriem zpět. No, trošku mě překvapilo, že Kuča nechal svého soupeře vstát a že opravdu chce jít do toho postoje za každou cenu a bude riskovat to, že se Papovi zase ho povedaří schodit na zem. Takhle mohl mít Kuča vrchní pozici, kde by přece prodal víc úderů. Pap si chcel dojít po další takedown, to se mu zatím nepodarilo. No, Kuča to celkem pěkně odmítnul a teďka se dostáváme do pasování u pletiva, kde Kuča má poměrně výhodnou pozici k tomu, aby ten takedown dokázal ubránit. Tohle je to, co já jsem zmiňoval už v průběhu turnaje. Tady v tomhle ten moment bych radši to pustil a nastoupil do toho takedownu znova, než se o to takhle silově prál. I když tam teďka Pap docela šikovně šánul pro ten singlek, tak to i tak nebude mít vůbec jednoduchý. Tady Kuča pěkně pracuje těma nohama na pletivu. Je to to, co já jsem zmiňoval v zápase s Vackem, kdy jeho soupeř měl ty nohy vyloženě půl metru od pletiva. No, na Papovi je znát první únava zápasu po první půlce prvního kola. Je to přesně ta silová hra, o které já jsem mluvil, že nesmíte nechat prostě v úvodu toho zápasu příliš sil v tom klinči, protože pak vám ty síly budou chybět v pozdější fázi toho zápasu a tohle je divoká výměna. Přičemž ani jeden z borců nebyl dostatečně přesný pro to, aby našel svůj cíl. Ale ta vzdálenost od dvou borců je opravdu krátká. Pap, jsou 3 minutky z úvodného kola. Pap hodně s rukama dole teda. No a Kuča tam teďka pěkně dokázal zakombinovat high kick a za to schovat zadní ruku. Dokázal krásně došáhnout na, pardon, Kuča na Papa. No a dostáváme se opět do toho klinče na pletivu, kde Pap nemá příliš dobrou pozici k tomu, aby ten zápas dokázal přenést na zem a tak tady pravděpodobně budou oba dva borci čekat na roztržení rozhodčíma nebo plitvat silami. By tam Pap teďka dokázal prosadit jedno koleno, tak si myslím, že nebylo některák výrazný. Tady Kuča docela riskuje, že jen na jedné noze, přece jen když je Boris na jedné noze, tak je mnohem jednodušší ho podrazit a mnohem jednodušší ten souboj přenést na zem. Ale Pap se proto nerozhodl, rozhodl se zůstat v tom vysokém klinči a teďka tam dokázal prosadit pěkný koleno. Nicméně ten zápas se zatím nevyvíjí úplně podle jeho představ, byť když vynecháme ten začátek, který se mu povedl. Držíme se už do závěru prvého kola, 30 sekund ještě. No, na obou borcích už je znát i únava. Deset vteřin. Hádám, že už borci budou chtít pošetřit síly do dalších kol. Konec. Máme za sebou prvé kolo. No, tak Kuča se tady minimálně mohl přesvědčit o tom, že dokáže odmítnout takedown to Papa, že pak, když se dostane na zem, tak dokáže vstát a dokáže mu konkurovat i na té zemi. V tom postoji chybí obou borcům poměrně přesnost, hodně víří vzduch. Tady byl ten úvodní povedený takedown Papa, ten tvrdý ground and pound. Ale pak celkem velká chyba, kdy se nechal přetočit Kučou.
No a tady hezky Kuča došáhnul tou zadní rukou na Papovu bradu a zároveň hnedka zatím odmítnout takedown. Podpořte svýho oblíbence, ukažte komu fandíte! Tak pojďme na to. Druhé kolo. Tak uvidíme, kdo dokázal pošetřit víc sil do druhého kola. Kuča kombinuje, ale na dost velkou vzdálenost. Nedokázal dosáhnout na svého soupeře. Pap tam teďka šikovně sáhnul zadním high kickem. A takovým check hookem zkusil došáhnout na Kuču, ale neúspěšně. Papův úkol je teďka víceméně donutit Kuču přesvědčit v to, že bude ten zápas postoj a zapomene trošku na ty takedowny a v momentě, kdy se trošku zaspí, tak využít ten moment a hodit ho na zem, kde vlastně se dá předpokládat, že Pap bude dominovat, což je právě třeba teď. Bohužel pro Papa tam šel dost vysoko a nesnížil se dost pod těžiště soupeře. No a dostáváme se tak do boxerské výměny na pletivu. To se samozřejmě divákům a fanoušikům páčí. No, tady Papovi ale chybí ta přesnost, všimněte si, že to hodně jde do krytů. Napřík tomu neutichá aktivita domácího borca. Dokázal tam otevřít dokonce svého soupeře. A to teda poriadně. Vypadl tam chránič. No a Pap hodlá pokračovat ve stejném stylu. Pěkný round kick. Nepříjemná situace pro Kuču. No, ale to oko veľa nevidí, alebo takmer nič už vůbec nevidí. Ale Kuča je pořád ve hře, Pap se nemůže nikde zapomenout s rukama dole. To je druhá věc. Pořád musí zůstat pozorný, rozhodně nemá vyhráno. Možná teďka by byl právě ten správný moment, kdy do toho takedownu, kdyby to Kuča nemusel úplně čekat. Tak teraz dve prešli. A skočené koleno. Hodně divoký a překvapuje mě, že se takhle Pap rozhodl plýtvat silami na poměrně neúčinnou techniku. Je to technika, která vyžaduje určitě dobrý oko a dobrý načasování. Nejde střelit jen tak z ničeho. No ale Kuča tam teďka dokázal šáhnout pěkným zadním direktem. Tak Lajos asi spolehal na to, že Pap, že Kuča toho už vela neviděl na to oko, tak zkusil to. No, pěkný spodek od Kuči. Tak a tam Pap dokázal šáhnout tím zadním hákem pěkně. Krásný puškyk na hlavu pod Kuči po stylu Andersona Silvy. Tak druhé kolo má poriadné grády. No, opravdu se ten zápas vyvíjí velmi zajímavě. Vlastně de facto celý druhý kolo trávíme v postoji. Pap se rozhodl neplýtvat silami pro takedown a rozhodl se to rozhodnout sám v postoji. No, publikum žene Papa dopředu. No, vzájemná výměna. Tvrdý low kick. No, ale opravdu Kuča na mě působí dobře připravený. Opravdu zatím je při kondici, dokáže kombinovat, pořád je ve hře, nepůsobí odevzdaným dojmem. To je pravda. A napriek tomu, že má otvorené oko, tak velmi dobře bojuje. Dokonce... Pap tam teďka zkusil asi šáhnout po tom kávkyku pěkně. Viackrát zaskočil Lajoša Papa. A další kávkyk ze strany Papa. Teďka tam Kuča dokázal dosáhnout tím předním direktem. Bohužel pro něj tam nedokázal za to dopadnout, nebo zasáhnout i tu zadní, která by byla určitě silnější. Pěkná kombinace.
No, tak závěr druhého kola. Druhý kolo podle mě ve prospěch Papa. Další pěkný low kick. Ty low kicky se Papovi celkem daří. Oups. Ale pokračujeme. A konec druhého kola. Tak to jsou praví bojovníci. Pěkný přístup obou borců. Je vidět, že přišli do tohohle zápasu připravený. Krásné sledovat, ako sa každý zápas inak vyvíja, má inú dramaturgiu, iný scenár, presne tak, keď to porovnáme s tým predošlým. No to rozhodne. Tady tohle to přesně krásně vidět, jak jsou borci připravený, že neodejdou po prvních dvou minutách a fyzickou kondici na to mají, mají na to i dobrou techniku, aby ušetřili síly, když jsou potřeba. Třeba teďka ve vzoru toho Papa, kdy on první kolo zjistil, že nebude tak snadný svýho soupeře házet, tak se rozhodl pro ten postoj, kde je to sice trošku vyrovnanější, na druhou stranu i tak je Pap dle mýho názoru lepším zápasníkem v tom postoji, protože tam dokázal prostě jak ty low kicky, tak dokázal svýho soupeře otevřít i rukou. Tretie záverečné kolo pred nami. Atmosféra v Nových Zámkoch výborná. Poslední kolo dnešního turnaje. Kto z koho? Ha, krásne gesto na začiatok tretieho kola. Poďme na to. Pěkný round kick v úvodu třetího kola. Při tom low kicku dokázal Kuča pěkně zakontrolovat direktem. Je vidět na Papovi, že bude chtít víc kopat. A teďka pomyslně učesal svého soupeře. No, je opravdu vidět na Papovi, že hodlá využívat víc ty nohy v tom třetím kole. Minutka za nami, ještě 4 minuty do konce třetího závěrečného kola dnešního gala večera. Teďka tam Kuča dokázal hezky zvednout kop na hlavu a Pap si proto tak trochu došel. No, tak je to i trochu o morálně volných vlastnostech v tomhle ten moment, jako ten zápas se pořád může vyvíjet na každou stranu. A je to poměrně dost vyrovnaný souboj. Kuča tam dokázal trefit několik dobrých úderů i kopů. Dvě minutky z třetího kola jsou za nami. Hezky. Z tvojho pohledu, kdo musí teraz víc zabrat, kdo je podle těma na koni? No určitě podle mě musí zabrat víc Kuča, jako působí na mě líp v tom třetím kole, nicméně řekl bych, že být na straně Kuči, tak rozhodně jsem já ten, co se snaží ten zápas ukončit a myslím si, že Pap asi může mít pro sebe ty dvě kola připsaný, nicméně určitě bych se na to nespolíhal a teďka Kuča krásně dokázal odmítnout ten takedown. Čímž získal zase sebevědomí trošku, jsme v polovině třetího kola a Pap na mě už začíná působit hodně unaveným dojmem, kdežto Kuča naopak trošku získává té kondice a působí na mě o něco líp. No, teďka tam Pap hezky šánul tím hákem. Minutu 45
Majú obidvaja borci ešte pred sebou v rámci tretieho záverečného kola dnešného gala večera. No, tak Kuča bude muset udělat určitě závěr v tomhle zápase. A pěkný low kick. No, Pap sice chodí, ale ta jeho aktivita v tom třetím kole není je taková, jak jsme čekali. Ano, ano, souhlasím. Hodně šetří energii a spíš čeká na to, kdy Kuča přijde, aby ho mohl něčem zakontrovat, a když kontroluje, tak kontroluje naslepo. Máme tady minutu zápasu a... No, v tom třetím, stále, tím, má třetím, dostatok energie. No, v třetím kole rozhodně na mě Kuča působí líp. No, i diváci se snaží Papa trošku pošťouchnout do toho posledního. Ako by si byl až příliš jistý, že má nabudované, je lepší. Způsobil svému superovi damage a už mu to stačí len udržet. No, ano, souhlasím. Působí to na mě úplně stejně. 20 vteřin, teďka tam Kuča dokonce hezky šáhnu s vedákem. No, ale pěkný zápas v závěru večera. Hezky. Pěkný závěr. Posledné sekundičky. A je konec. Krásné finále, krásný zápas na závěr. No, tak jsem zvědavý, jak to bodový rozhodčí rozhodli. Byť si myslím, že Pap si to přece jen pro sebe trošku víc ukradl, tak nebo moc. A na druhou stranu na to, jaký byl Kuča outsider, že šel do prvního profi fightu a Pap byl už mnohem zkušenějším, tak si myslím, že rozhodně Kuča předvedl moc hezký výkon. Pozeráme se na highlighty tohto zápasu. Momenty, kedy jsme se možno už čudovali, že ako odoláva druhého Kuča. To byly momenty, kedy to bylo blízko k tomu, aby Pap ještě v prvom kole mohl rozhodnout o svém triumfu, ale skvělý Jakub Kuča a jeho defenzíva ustál toho veľa. No, de facto největší šance na vítězství měl Pap hnedka v úvodu toho prvního kola, kdy se dostal do vítězné pozice. A v ten moment, kdy z toho Kuča dokázal utíct, tak se z toho začal stávat vyrovnaný souboj. No, máme připravené výsledky. Obidva borci už jdu k hlavnému rozhodcovi Tomášovi Kohoutovi. Tak se pojďme nechat překvapit, alebo se potvrdit to, čo očekáváme. Výsledky a vyvrcholení dnešného večera je před nami. Dámy a pánové, vítězem tohoto hlavního zápasu na body se stává borec z Červeného rohu, Lajos Legend Pap! Lajos Pap, vítěz tohoto zápasu, hlavní zápas večera, potvrdení toho, co jsme očekávali, krásný zápas na závěr. No a máme za sebou další podujatie RFA, tentokrát v Nových Zámkoch. Kvápo, který zápas se ti nejvíc páčil? No, tak určitě ty poslední bych asi určitě vypíchnul. Byť Gábor nepředvedl ani zdaleka dobrý výkon, tak mě de facto jeho zápas asi bavil nejvíc, bych řekl. Určitě mě utkvěl nejvíc v paměti a byl to takový nejvíc zápas nahoru dolů, což jsou zápasy, které mě nejvíc baví. A tady tenhle závěrečný byl taky takový fajn, jenom mě chybilo trošku větší vůle po tom vítězství ze strany Papa, byť měl napodováno a vyhrál, tak jsem trošku doufal, že ten závěr bude chtít urvat trošku víc pro sebe. Zaujalo nás aj Horinkovo expresné ukončeně, ženský souboj. Viacero krásných fajtov,
Poďme si vypočuť emócie fighterov z posledného zápasu. Najskôr teda ešte fotečka do rodinného alba. A my si môžeme povedať, že z programu Eventov RFA už o týždeň Polsko-Sosnovieci. Fajty budú ale aj v Prahe, ale aj v Bratislave. Máte sa na čo tešiť. Vlastně v Polsku se uzavírá první půlka tohohle roku, co se týká gala večeru. Dámy a pánové, ještě nám dejte chviličku, já bych chtěl udělat rozhovor s oběma aktéry tohoto zápasu. Kubo, krásný zápas, co tomu říkáš? Děkuju moc a co tomu říkám, no tak jako prohrál jsem, ale byl to po dlouhý době zápas a první profi, takže musím se na to podívat, teďkom se to jako těžko hodnotí. Já si myslím, že se vůbec nemáš za co stydět a za tvůj odvedený výkon si myslím, že všichni ti tady v sále zatleskají. Bylo to skvělý, děkuju Kubo, měj se krásně, těšíme se na další zápas. Čau, kámo, díky. A mám tady vítěze tohoto zápasu, Lajoše, domácího borce. Tři těžký kola, ne? Prosím. Tři těžké kola. Hej, ano. Děkuji všetky. To príde, pojď sebe, čo to je, nemiem. Teraz nemám vzduch, to piče. Ďakujem na tento ťažký zápas na super. Myslím, že zomriel nos na treťom kole. Tak v treťom kole nechcem nič taký, čo to je. Nejaký ťažký akcia, alebo neviem, čo to je teraz. Neviem, po slovensky, môžem po maďarsky. Môžeš. Ďakujem. Köszönöm mindenkinek, aki eljött. Ti vagytok a legjobbak, még egyszer. Nélkületek lehet itt. Elvéreztem volna. Köszönöm ellenfelemnek, tapsoljuk meg őt is. Harmadik körben szerintem eltörte az óramat. Úgyhogy a harmadik nem úgy sikerült, ahogy terveztem. Nagyon kemény feje van. Mindegy, találkozunk az afteron, megiszunk egy pár sört. Most lehet, aztán megyünk tovább. Köszi, aki eljött még egyszer. Děkuju, měj se hezky, ahoj. Dámy a pánové, jsme na konci našeho gala večera. Nezapomeňte, po tomto eventu je ještě afterparty v klubu Amsterdam. Děkujeme našemu generálnímu partnerovi Monacobet. Díky moc, užívejte večer, mějte se krásně. Ahoj. Tak závěrečné slova. Lajošovi Papovi som rozumel akurát to keserem, takže poďakoval. Ja chcem poďakovať Mašovi Kvapilovi za opäť skvelý koment. No, ďakujem ti taktéž, Tano, bol to vždycky zážitek s tebou sdílet jeden turnaj. A zase sme sa to užili krásne, dneska to rýchle odsejpalo, trošku mne mrzí ty dvoje předčasné ukončení, které nemuseli podle mě být tak moc brzo, obzvlášť v případě toho Gábora, věřím tomu, že by se to mohlo ještě vyvíjet zajímavěji a v případě Miroslava Vacka stejně tak. Na druhé straně, když jsme viděli už v akom krči Gábor po tom ukončení zůstal. No to je pravda, no, takže to je fakt. Možná je dobré. Jo, možná pro něj i tak, no, ale no. Je pravda, že ale v dané chvíli ještě by adrenalin pracoval. No, nemá smysl to už rozoberat, stalo se, co se stalo. My vám ďakujeme pekne za pekný zážitok a pri ďalších gala večeroch pod značkou RFA sa budeme tešiť. Pekný večer a dobrú noc. Přeji hezký zbytek večera ja, mějte se hezky a vidíme se na dalším turnaji. Viac zábavy a viac výhier ti prináša monacobet.sk.